čím budeš, že budeš velký. A budu podnikatelem, řezníkem a tak dále a tak dále. A co budeš dělat? Podpojme. Agropodnikatel? Budu. Budu prodávat maso, uzeniny, klobásy, sýr, prdlíky a tak dále a tak dále. Z vlastního chovu. A co, já. A co bys chtěl pěstovat? Hlavně kukuřice a obilí. Pane. A chovat za zvířátka? Hlavně krávy, prasata a slepice. Hlavně slepice, aby se měl vajíčka. Super. Tak jo. Děkuji za rozhovor. Děkuji za rozhovor.